Ahoj, opět se hlásí doktor Zec, dalším dílem ze Heroes of Warhammer 3 a z našeho Let's Play z prologu, tedy z takového tutoriálu pro začátečníky v této hře. A i pro zkušené hráče, kteří si chtějí osvěžit, jak se Total War hraje a hlavně jaký je příběh nebo minimálně úvod příběhu Total War Warhammer 3. My máme úkol postavit Ursunův totem v pevnosti Dervingard, takže postavíme Ursunův totem. Tím jsme se naučili, jak stavit budovy. A můžeme ukončit tak. Každá pevnost má určitý počet políček na stavení budov. Většinou je to od 4 do až, myslím, že 10. Nevím, jestli se objevují 12 místní sídla. A 10 určitě. A první budova je vždycky hlavní budovou, která vám odemyká další sloty a kromě příjmů, které zvyšuje a růstu, který navyšuje, tak také zajišťuje posádku. K tomu se určitě tutoriál ještě vrátí, tak uvidíme. Stavba dokončená, ano. A máme teďka nějaký úkol? You were right. The taint of chaos recedes. Ano. The Dervingard is truly liberated. Výborně. Osvobozen. The light of Kislev shines in the darkness of the chaos wastes. Dervingard is free from tyranny. Tak, hezký, kruto vláda, hezký překlad. Zbroj ledového úlomku. Získali jsme zbroj. Ano, a splnil si první podmínku vítězství, klidně se mnou zjistit, co ještě zbývá. Takže osvobodili jsme pevnost Dervingard. Máme vybojovat úklovou bitvu, jednu, druhou a třetí. Paráda. Word has reached those in hiding. Hiding. They return to us. They return to us. We are fortunate to find a magic user. Frost Maiden. Tak, vybrat hrdinu. Ano, my jsme získali, počkej, my jsme získali ale ten předmět a já nevím, jestli jsme si ho oblíkli, neoblíkli. Respektive máme zbraň Vlčí mor, máme tu novou zbroj, nemáme, máme jenom tuhle, jo, tahle zbroj má 10, ale má 20 a odolnost vůči kouzlům, tak si ji vybavíme a můžeme si dát rovnou i talisman, který má ochranné kouzlo 10%. Můžeme si přepnout na tu Zorniu a jí dát tu zbroj, kterou jsme odebrali Jurimu. Na tomto panelu se nachází schopnosti, které může používat na mapě kampaně. Vyber jí pravým tlačítkem, klikni na nepřátelský cíl a použij schopnost. Jo. Oh shit, já jsem to zmotal, ten tutoriál. Tohleto, to není ono. Toto tady, ten popisek, který tady je, není k tomuhle, co zvýrazňuje, ale k tomu, co je na té mapě velký. My jsme tady na profilu toho hrdiny. Ok, trošku jim to nefunguje. Já jsem jim to rozbil trošku ten tutoriál. Ok, pardon. Hned se na to podíváme. Ano, jo, můžeš pomoci také nebojiště vyber. Ok, vyčkejte, hned se na to podíváme. Já nemůžu vybrat ty předměty, no to je do. Za tady to, tak. Prohnaný, ano, náklad na verbování jednotek minus 5. Heresy. Ano, heresy. Dervingard is reclaimed. Now we embark on a greater quest. Ne, já ho to nenechám číst celý, protože on to čte strašně dlouho. Ano, takže ho... Jo, ale já jsem nepřiřadil tu ženskou, tak doufám, že to nebude vadit. Ježišmarja, teď jsem to rozbil celý, co? Nebo ono mi to možná ukáže jenom cestu, kam mám jít. Jo, tady je ta bitva, ok, to je ta bitva. Takhle jsou i normálně v běžné kampani označený jako nějaký speciální bitvy, většinou úkolový anebo kampaňový nějaký. Takže to je i tady, tady mi to ukazuje asi kudy má se dá projít. Já můžu jít pravou nebo levou stranou, ok, ok. Tak. Takže. We leave Dervingard at first ano. We gave our word to keep Dervingard safe. Urson confides in me. We must journey through the chaos wastes and find the Lucent Maze. The next step to save Urson. Should return to my tak, vydej se na sever, ano.
To je přesně to, co ten tutorial se snažil ukázat, když já jsem byl na profilu té hrdinky. Tak tohle jsou vlastně akce, které může vykonávat hrdina. Hrdina je to takový jakoby taková postava jednotlivce, kterého si můžete najmout v sídlech. On tady není, ale tak si neukážeme. Každopádně těch hrdinů je spoustu typů, jsou bojovníci na blízko, jsou to střelci, jsou to kouzelníci a tak dále, různý kombinace, vše možný. A každý z těch hrdinů má několikero využití. Za A ho můžete přiřadit do armády, takže stačí ho vybrat pravým kliknutím poslat do armády a on se stane členem armády a zabere jedno místo regimentu, takže jo, tady už budeme mít 10 z 20. To za prvý. Za druhý může fungovat samostatně takhle po mapě a může dělat následující akce, ty má vypsaný tady. Může poškodit hradby nějakého sídla, může zavražit jiného hrdinu, ne šlechtice, pozor, ale jiného hrdinu, a může útočit na jednotky v armádě, to znamená tohle, kdyby byla nepřátelská jednotka, nepřátelská armáda, já ho tam můžu poslat, zaútočit. Většinou ty útoky na nepřátelskou armádu jsou takový jako relativně k ničemu, protože to se bere zhruba tak půlku, ani ne kolikrát regimentu, a ani si... Možná tady jo, já jsem to ještě neskoušel, jestli si můžete vybrat i regiment, který poškodíte, zničíte. Každopádně třeba můžete dál, někteří hrdinové můžou blokovat armády, můžete zamezit doplňování jednotek té armádě, můžete ukrást technologie, můžete útočit na jednotky v sídle a tak dále. Těch akcí je tam vícero. A každá ta akce stojí peníze a spotřebuje zbytek pohybu toho hrdiny. No a ty akce můžete levelovat tím, jak ten hrdina leveluje a zvyšuje úrovně, tak můžete přidávat tady bodíky do úkladní vraždy, do útoku na jednotky, poškození hradeb, můžete dát specialistu, což vlastně zvyšuje kompletní šanci jeho na úspěch. A samozřejmě můžete zlepšovat i nějaké jeho vlastnosti a schopnosti pro boje v bitvách, takže tohle je taková kouzelnice, takže tady má různý kouzla. Tak my přiřadíme do té armády, výzvědy tam bude dělat, což nám vlastně umožňuje mít vyšší šanci na zisk kouzelného předmětu po bitvě. My si naverbujeme asi nějaké jednotky. Tenhle ten lučišník je lepší než tenhle ten. Vlastně to už jsme řešili, co? Já jízdu bych mohl naverbovat. Vezmeme jízdu a vezmeme další lučišníky. Jo, on má ty kopí. To kopí, takže to vezmeme. Oni jsou stejně silní střelci, ale tyhle jsou lepší v obraně. OK, tak vezmeme tyhle ještě. Můžeme jenom tři naverbovat. Odklikneme kolo. Snad mě ta hra nebude honit. Když si tady naverbuju pár jednotek. Ještě stejně doplňujeme tady nějaký jednotky a hrdinu. Další jízdu bychom vzali, proč ne? Tak, můžeme ho dát naplno klidně tu armádu, proč ne? Nebo naplno, necháme tam jedno místo, uvidíme. A nebo, počkejte, dáme tam ještě... Dáme ještě tohle, střelce. Tak. Řádění v řadách, achievement, ale no nekecej, za to je naplní během prologu Jurio armádu jednotkami, no krásný. Tak pojďme. Vydáme se. Jdeme levou stranou. Hele, jazyk ukazuje doleva, tak jdeme doleva. Už jsem se rozhodl. Tak. He tells me knowledge forbidden by the great orthodoxy. I now know the names of the dark gods and their demonic servants. This land warps under the influence of Tzinch, the changer of ways, the chaos god of magic, and the architect of fate. The demons that serve Tzinch are spellcasters and creatures of arcane fire. Tady vám to představuje vlastně ty jednotky nebo jednotlivý typy těch bohů chaosu, co mají, čím se vyznačujou.
Tak, my si můžeme osvojit magii nebo zachovat tradici, a to znamená odemknout sníženého leoparda nebo odemknout medvědí válečné sáně. No já jsem sníženého leoparda už viděl v akci, medvědí válečné sáně ještě ne, nebo sáně ještě ne. Válečné sáně? Jsou sáně nebo sáně? Asi obojí. Tak zachováme tradici a my to můžeme naverbovat, že jo? Ano. No tak já se musím něčeho zbavit. My se zbavíme jedních těch střelců, asi se zbavíme. OK. Zbaveno. Tak, tvůj příjem se snižuje, můžeš ho zvýšit stavění budov, které generují další příjem. Nejhorší případě lze rozpustit jednotky a tím rychle vyrovnat příjmovou bilanci. Ano, konec stavu. Odemkl si oznámení na konci kola a zobrazí se, co bývá udělat. To už vím, že můžu ukončit kolo. Tady máme správu regionu, to znamená, když pak máte víc provincií a víc sídel ve své moci a ve své vládě, tak tady vidíte jejich přehled a víte, kolik vám vydělávají. Plus je tam ještě, by tam měly být informace o ovládání, tedy něco, co bylo v předchozím díle jako veřejný pořádek, to znamená, jestli je to taková technicky za to spokojenost, prostě jestli to sídlo je v pohodě, anebo jestli se začne bouřit. No. My stavět tady nic nemůžeme, takže to je smůla. Třeba mi to bude postupně odemykat nějaký armád, nějaký special jednotky. Tady máme cínče asi. Beyond the tree line. Demons. By campfire light, I read the journal. Why did Kearns abandon his duty? Before he left Dervingar, he made forays into the Chaos Wastes. He fought enemies and even gained the allegiance of tribes. He called such fates the Trials. They allowed him to navigate these hostile lands. If I am to survive here, I must perform these trials. The journal tells of great rewards if I do. Velká odměna. Podmanitel či dobyvatel. Podstup zkoušku, abys mohl dobít cínčovou pevnost. Podstup zkoušku, abys mohl porazit cínčovi dvě armády. Ježíš, dobyvatel, já budu se bojovat tu dobývací bitvu, co? Tak dáme dobyvatele. Získej cínčovou pevnost sídlo očí. Jo, to jsem si asi odemkl akorát. Ledovou stráž Halapartnama. Budu vyhazovat jednotky. To jsem si odemkl akorát úkol v podstatě. OK, ukončíme kol. Runy, co jsou runy? Jo. Oh, patriarchu, to budeme mít dalšího hrdinu asi. Tak, zautočíme na něho. Uvidíme, jestli to bude automaticky v tutoriálu. Protože to nemá smysl bojovat s tak málo nepřáteli. On se stáhl, stál se blbě, kdyby se stáhl trošku víc doprava, tak by to sídlo mu přišlo na pomoc, ale nepřijde. Nejspíš, ono tam není ta šipka, ale je docela blízko, možná tutoriál to má jinak, těžko říct. Každopádně budeme pokračovat v útoku, teď už ustoupit nemůže a nemá posily, nyní můžeš automaticky rozhodovat bitvy, pokud je to vyrovnané, že je lepší bitvu bojovat osobně, ono kolikrát je to lepší bojovat osobně, i když to není vyrovnané, někdy prostě, tady můžeme ještě ustoupit, jo. Někdy je prostě lepší tu bitvu vybojovat, i když se to zdá být i jasné a někdy je prostě lepší radši vzít automatický řešení, který i když vlastně má nějakou, když utrpíte nějaký ztráty, tak je lepší to vzít. Třeba já osobně rád beru automatický řešení proti střeleckým jednotkám, pokud nepřítel má hodně střeleckých jednotek. V předchozích Total Warech se mi to osvědčilo jako docela šikovná volba, protože kolikrát, když jsem to bojoval, tak to dopadlo ještě hůř, než by dopadlo to automatické řešení. Automatické řešení může být často vaším pomocníkem, ale taky vás může trošku
trošku zradit. Tak, tady to ale vybojem automaticky. Máme tady několik možností, co si můžeme zvolit, když se takhle utkáme někde. Za A můžeme se kouknout na mapu, jak bude vypadat mapa bojiště, ale to už možná jsme viděli. Zelený pole, tam se budeme rozmisťovat my, červený, tam se bude rozmisťovat nepřítel, tady je pole nikoho, v poli nikoho můžete rozmisťovat ty jednotky, které mají předsunuté postavení, což jsou třeba tady dělenský jezdci. Předsunuté postavení je tamhle ta druhá ikonka toho paňáčka s tou šipkou na červeném pozadí, takže to je možnost taková. Pak zde máme řešení automatické, řešení manuální, v podstatě vybojovat bitvu. Zde můžeme ustoupit můžete pouze jednou, pokud na vás ten nepřítel ve stejném kole zaútočí znovu, už ustoupit nemůžete. A tady je případně rychlé uložení pro případ, že prostě si nejste jistý, jestli to zvládnete, nebo jestli to bude lepší řešit automaticky, manuálně a tak dále. Máme tady pak nějaké informace o tom, kde se bude bojovat, jaký je typ vítězství, teda rozhodné, což obvykle značí jako menší ztráty, a ztráty máte napsány zde, nižší. Když najdete myší na automatické rozhodnutí, tak v případě, že byste přišli o některý z těch regimentů, to znamená, jako by byl celý vybit, zabit, tak po najetí myší na tuhle ikonku by zčervenal. Tady žádný nezčervená, takže budeme mít jenom nějaký drobný ztráty. Můžeme si vybrat odměnu, buď to velení, nebo peníze. Pojďme vzít velení na 5 kol, peněz máme dost. Ještě jsme získali 1925 zkušeností a stopaře, což je nějaký pomocník, další dohled v kampani. A postoupili jsme na vyšší úroveň. Tak výborně, bum, bum. Takhle jako často člověk bojuje velkou část bitev ve Warhammeru na vyšší obtížnosti, asi pak když člověk hraje na ty velmi vysoký a legendární, tak velmi pravděpodobně už to budete raději obrnění kosaři budete chtít bojovat sami, protože to není zas tak spolehlivý, to automatické řešení. Ale na ty vysoké a normální obtížnosti si myslím, že není problém. Jo, až jsme získali předmět. Nebo pomocníka teda. Tak, ten se tam rovnou přiřadil automaticky. Dobrá. My nemůžeme už zaútočit? Ok, musíme ukončit kolo. Teď zaútočíme na sídlo. Boj v sídlu je trošku jiný. Ano, tady máme pár dalších nových věcí. Přibyla nová možnost a to je obklíčení. V případě, že sídlo má hradby, tak se to nazývá obléhání. A v případě obléhání hradeb můžete stavit nějaký obléhací stroje, jako jsou věže obléhací nebo případně beranidlo. Obránce má při obléhací bitvě k dispozici suroviny nebo zásoby, což je novinka ve trojce. Zásoby slouží ke stavbě obraných prvků, jako jsou různé palisády a hradby a pasti a hlavně taky věže různého typu, který staví na svém sídle a který proti vám bojují, nebo kterýma vám nějakým způsobem znepříjemňuje ten útok. Vy, má samý střelecké jednotky tohle to. Vy můžete třeba ty palisády nebo ty hradby zničit, věže myslím, že jdou zničit taky možná, ale asi nejdou běžnýma jednotkama, možná střeleckýma nebo leteckýma, jestli to by možná šlo, případně nějakýma asi katapultama nebo něčím podobným. Tak, mapa opět, to bude sídlo takový. Pravděpodobně to nemá smysl bojovat z hlediska vzhledem tomu počtu těch jednotek tady, i když možná bychom mohli, to je zajímavý sídlo. Jako automatické, my si ještě vybojujeme bitvy, tady budou bitvy, tohle to asi nemá smysl se zdržovat, dáme automatiku. Ano. Ty oblíhací sídla jsou, nebo ty oblíhací bitvy, ty dobývací teďka už jsou trošku zajímavější, trošku delší, než bývaly, a v případě, že ta sídla můžete dobít automaticky, volím raději tuhle možnost. Vyhráli bychom tak jako tak, ale jenom by to trvalo prostě zbytečně dlouho. Tak, tady máme teda konečně přehled o sídle, nám to ukazuje za A, tohle to je počet přebytku obyvatelstva, přebytek obyvatelstva je taková surovina,
kterou využíváte ke stavbě některých budov. Každá rasa frakce to má trošku jinak. Tohle je růst, to je hodnota, která ukazuje, kolik růstů toto sídlo generuje za kolo. To můžete navyšovat pomocí různých budov. Jakmile budete mít dostatečně vysoký růst, získáš přebytek obyvatelstva, ten je potřeba k vylepšení hlavní budovy sídla, která pak odemkne více stavebních pozic. Ano, jsme si říkali u toho Dervingardu. Růst můžeš vytvářet stavbou budov, vysoký růst vede k větším sídlům a ta vedou k větším armádám. Ze začátku třeba chcete v té provincii postavit ty budovy na ten růst, abyste ji rychle tu provincii a ta sídla v té provincii rozvinuli a postavili tam co nejvíce budov. A pak ty sídla nebo pak ty budovy, které podporují ten růst, můžete třeba časem zbourat a vyměníte za jiné budovy, protože už nejsou potřeba, že je zbytečné, aby tam byl růst, když už máte plně vystavěný ty budovy. Tak, pro lížiči budov si můžete zobrazit své možnosti, tak tady máme celou škálu těch budov. Tohle jsou ty hlavní budovy, ty zobrazují vlastně úroveň sídla. Tyhle malý sídla se 4 pozicema stavebníma má jenom 3 úrovně. 3 úrovně znamenají, že můžete stavit pouze budovy do 3. úrovně, že jo? Takže vidíte, že ty 4 a 5 máme zakřížkovaný, ty stavit nemůžeme. Obvykle tak je dobrý třeba ty 4, 5 nechat pro ty velký sídla a ty v těch menších sídlech stavit ty 3. Jo. Nemá smysl si ve velkým sídle, který má 10 stavebních pozic a můžete tam stavit budovy 5. úrovně, stavět tenhle typ budovy, kde máte pouze 3 úrovně, akorát byste si tam zaplácali místo. Občas jsou situace samozřejmě, kdy chcete, ale nebo kdy potřebujete, ale to obecně je to asi zbytečný. Ty budovy jsou v podstatě rozděleny na typy, buď to budovy, které vám umožňují něco verbovat a stavit nějaké jednotky, ať už základní, speciální, nebo prostě hrdiny třeba, ty musíte taky postupně odemykat, a nebo jsou to budovy, které jsou nějakým způsobem jako brany jako infrastruktura, které vás podporují, řekněme, ekonomicky, anebo podporují nějaké doplňování jednotek, vytváří tady suroviny, které pak využíváte při obchodování, zvyšují ovládání, zvyšují přebytek, zvyšují příjmy, snižují nákazu třeba chaosu a podobně. To jsou různý typy takhle budov tady. Vždycky každá frakce to má trochu jinak. Tak, příjmy z kořistí pobyt vezme. Babuška! Postup na vyšší úroveň. Wow, odemkni. Nová mise, vylepší sídlo na úroveň 5. Odemkni Griffy Legi. Tak, my jsme vylevlovali. Vylepšíme tohle stop. Carskou stráž, pro carskou ledovou stráž, OK. Máme 2 levely, tak já mu dám tohle, hrdinskou odolnost. Výborně. Ona má 1 bodík, jí dáme. Vrstva ledu. Tohle to jsou značky pro jakoby podporu vašich jednotek, tohle jsou značky pro nějaký zhoršený vlastnosti nepřátelských jednotek. Tohle to jsou ještě nějaký poškozující kouzla, stejně jako tohle, to označuje, že to je nějaký jako trichtýřový rozsah to kouzlo. Dáme ten smrtící mráz, proč? A nebo ne, dáme podpoření vlastních jednotek, to bude dobrý. Podpůrný kouzla mám na. Tak, můžeme verbovat něco nového zajímavého? Asi ne. Ty jednotky kolikrát, vy ty jednotky můžete spojovat, když si označíte jednotku v armádě, tak můžete na ní kliknout, můžete ji přejmenovat, můžete ji vyhodit, anebo ji můžete spojit, ale to musíte označit 2 jednotky, 2 regimenty. Ty označíte, podržím CTRL, klik, máte 2 označený a můžete spojovat. Můžete taky označit třeba shift přes shift všechny jednotky a spojit je takhle dohromady, ono se to nějak přebere. My teoreticky bychom mohli pospojovat tyhle ty lučišníky, tak jo, a máme je doplněný. Teď mi to uvolnilo jedno místo, mohli bychom někoho naverbovat, já si možná nechám prostor asi. Ten Dervingard můžeme tady verbovat. Příští kolo budeme mít přebytek. 1. Tohle máme asi udělat do 5. úrovně. Tady zatím nic. My posečkáme a doplníme jednotky. Uvidíme. Co máme za ty úkoly ještě? Bitva. To je tahle. Tady si můžete kouknout na podrobnosti o nepříteli, takže to je armáda, dobrý, zkouška dobyvatele, sídlo očí, to je tohle, to musíme dobít, OK, a vylepší sídlo na 5. úroveň.
Dobrá, tak ještě tady naverbujeme nějakou jednotku a půjdeme dál. Vezmeme toho lučišníka tady. Ne, tohle vezmeme. Tak, super. Já bych se teoreticky mohl pohnout, tady je moje hranice někde. On je asi moje hranice, takže my bychom se teoreticky mohli pohnout. Třeba sem. To by šlo ještě verbovat, ano, takže se můžeme pohnout až na hranici. Tady je jeho armáda. Boom, naverbujeme tohohle lučišníka. A odemkneme, přepneme kolo. Village of Hyde Tents dominated by a totem of a white crow. They belong to Northmen, enemies of Kislev who worshipped Sinch. On the ground, smeared in blood, was the emblem of the traitor Slaven Kurns. His army had slaughtered the tribe. No mercy was given, but I felt no pity. In these unforgiving lands, would the Northmen have treated us any different? Velení 10 pro všechna vojska nebo 5000. Peněz máme dost, 30 000 máme téměř. Pohřbíme je. The markings on the bodies. I've seen them before. Už je viděl, jo, Geriku. Kurns branded them with dark prayers. How can you read them? He took his journal from Dervingard. Deciphers the symbols. Byl by fajn, kdyby ta, třeba kdyby byla ta příběhová kampaň a měli jste tyhle jste jakoby výběry, to rozhodování, který by ovlivnili pak ten postup tou kampaní, to by bylo super. Bylo zajímavý. Třeba byste začali jako hrdina a postupně jak byste se rozhodovali. Protože v rámci Warhammeru světa je spoustu různých frakcí, ať už jako vyloženě třeba, řekněme, hodných nebo dobrých, těch kladných a těch záporných a těch neutrálních, tak podle toho, jak byste se rozhodovali, jak byste se přikláněli třeba k různěm a mohli byste se přidávat k jedné, k druhé frakci a vést jejich armády a bojovat a tak dále. No, bylo by to asi zajímavé, šlo by to určitě udělat zajímavě. Tak nám tady vznikl ten přebytek, takže si můžeme vybudovat další sídlo, což nám bude generovat příjem, růst a zajišťuje posádku a domkne další stavební pozici. Mezitím můžeme tady zaútočit, nebo ještě nemůžeme zaútočit, ale můžeme se přesunout. Co? Jo, pomocníka máme novýho. Jo, a to už jsou přiřazený. Dobrý. Cool. Můžeme se přesunout. Tak, nová mise, zaútočná nepřátelské sídlo, armádu nebo hrdinu, některou ze schopností tvé ledové panny. Ha, ok. Takže to máme udělat jako takhle. Vy, abyste dostali toho hrdinu z té armády ven, aby zase mohl, řekněme, dělat záškodnický akce na mapě, tak označíte hrdinu a dáte ho takhle ven. A teď můžeme zautočit sem a zautočit na jednotky. Tady vidíte, že si můžeme vybrat, ale vzhledem k tomu, že my nemáme úplně informace o tom, co je tam za ty jednotky, tak vidíme jenom o týhle, tak na ní zautočíme. Bude nás to stát 359 peněz. Zautočíme na tu jednotku. Zkouška kouzelníka, splnil si zkoušku, odemkl jsem ledovou stráž s meči. Uspěli jsme. Ty akce těch hrdinů můžou mít několik výsledků. Mezi ty výsledky patří samozřejmě úspěch a neúspěch, což je normálně. Kritický úspěch a kritický neúspěch. U kritického neúspěchu je zásadní to, že ten hrdina je zraněn. Takže zmizí z mapy a můžete ho a objeví se znovu za X call. Kritický úspěch zase znamená, že dostanete mnohem více zkušeností za tu provedenou akci. Za každý ten výsledek, nevím jak kritický neúspěch, za to asi ten hrdina moc zkušeností nezíská, jestli vůbec nějaký, ale i za neúspěch získává nějaký zkušenosti. Takže jenom za kritický jich dostane více, za nekritický v podstatě zebře, ale vrátí se. Tak, hrdina nám vylevloval. Je to dobrý způsob, když máte trošku víc peněz, jakým způsobem ty hrdiny, nebo jak ty hrdiny vylevlovat, aby získali nějaký takovýhle další možnosti tady. Můžeme tam prdnout ten smrtící mráz, anebo vylepšit ještě ten polibek ledové pany, to by taky nebylo špatný. I když technicky za to my třeba chceme odemknout ty další kouzla, a abychom je odemkli, musíme tady investovat 4 body, pak se nám odemkne tohle a jakmile do toho dáme bodík, tak se nám odemkne celá tohle zase nová věc, což je super, protože tady nám to zvedne magické rezervy, tady nám to sníží šanci, že to kouzlo selže, když ho budeme sesílat, tady jsou další super silní kouzla.
Takže dáme smrtící mráz. No. S armádou teďka dělat nic nemůžeme. Můžeme něco postavit třeba někde nebo něco nemůžeme. Verbovat už taky nemůžeme, protože... A můžeme, to ještě jde, OK. Zvláštní. Můžeme teďka verbovat tohle. Což je... To je jako proslulá jednotka? Ano, to je jako braný proslulá. Ty fialové značky znamená, že to je proslulá jednotka, to znamená, že to je jako special. Akorát většinou mají i special jméno, což tady nemá, ale to nevadí. Tak si ji naverbujeme. Stejně tady kolo čekáme. Kyslevský tábor dokončen, takže tady jsme to dostavili a můžeme najednou už, protože máme druhou úroveň hlavní budovy, tak nejenom, že nám to odemklo druhou pozici, ale odemklo nám to druhé úrovně těch budov, které už máme postavené. Takže po první můžeme postavit i druhou svatyně Tóra, což nám zajiští další růst. A tady můžeme postavit něco, díky čemu už budeme moct verbovat nějaké jednotky, takže tady máme ty okřídlené kopíníky. A nebo případně tady jsou možnosti se střelcem, což se mi líbí, střelce mám rád. A nebo nějakou z těch ekonomických budov. Dáme střelce. Půjdeme na střelce. Tak jo. My se můžeme posunout. Jí zapojit zpátky. Já ji nemůžu zapojit zpátky do armády, to nejde. Ono by to mělo jít, ale nejde to. To nevadí, tak zautočíme. On se stáhne sem a my budeme pokračovat asi v útoku na sídlo. Už můžeme doplnit? Jo počkej, vlastně nemůžeme, já tady mám, já jsem vlastně nabrval tu jednotku, proto ji nemůžeme doplnit. Já jsem blbej, tak vyhodíme toho střelce. Yes, a ji doplníme, tak vidíte to. Tak, zautočíme na to sídlo. Tam už je zajímavá posádka, tohle jsou, ty jsem ještě neviděl, zatracení. Ty jsou dobří, ty bojovníci, oh my god, ty jsou hodně dobří. 85 zbroj, síla zbraně 58, ale i tak máme máme výhodu automatického rozhodování, můžeme to vybojovat tímhle způsobem. Easy. What waits in these hidden chambers? A chest of scrolls, knowledge to harness. Leave it. We have no need of dark magic. We fight alone. We use whatever we can. A já mám kej neblaj pocit, že se kluci pohádají a trošku se asi pomasakrují mezi sebou. Tak, technologie. OK, tak hra nám ukazuje, co je tady novýho. Máme technologie. Technologie jsou věci, které zkoumáte, různý vylepšení, které zkoumáte za X-call. Některé frakce za to nemusí nic platit, jenom prostě čas. Některé frakce za to musí platit peníze. Případně jenom za nějaký ty hlavní technologie, které pak odemknou x dalších technologií. A některý musí platit za každou technologii. Já myslím, že bestie neplatili bestie za každou technologii peníze. Něco takového. Některý tam jsou. No, každá frakce to má jinak udělané ty technologie. Můžeme doplňovat jednotky rychle, což je fajn, docela růst. To je mi teďka jedno příjmy ze všech budov, to je docela dobrý asi. Zkušenosti jednotek pro jezdce na válečných medvědech. Jsou tu ekonomické věci, jsou tu věci pro jednotky, že jo, vojenský. Je tu spousta různých zajímavostí. Tady můžeme vylepšit asi pro armádu, to se mi líbí. Já rád vylepšuju tu armádu, když má třeba frakce slabší armádu nebo základní jednotky slabší, tak já rád pomocí toho šlechtice jako vylepšuju, nebo i pomocí technologií ze začátku, aby ta armáda byla prostě silnější. Yes. Vylepšíme tady znova ty kosary ještě další bodík, tak vylepšíme to nejlepší u dvora. Co tohle, to je zase útok zblízka velení, ok, necháme tohle, takže armáda je víceméně vylepšená. Jo a ještě ta naše kouzelnice, dáme ten mráz další. Tak, tady máme sídlo očí. Tady dáme taky růst. Postavíme, tady ty sídla jsou samostatnýma provinciema, teda většinou v provincii je víc sídel, obvykle 3 až 4. To tady není v tom tutoriálu, nevadí. Jo a můžeme ještě někde něco stavět a v majáku můžeme stavět, proč ne, postavíme to. Tak, ještě kde? Jo ještě úplně tady, Kyslevské útočiště, ok, postavíme. Jo. A to je všechno, výborně. Tak, ukončíme kolo a máme dokončenou stavbu, krásný, všude máme dokončené stavby a tím myslím, že dokončíme i tuhle epizodu před touhle hlavní bitvou, která
by nemusela být automatická, uvidíme. Některý nejdou ty úkolové bitvy udělat automaticky, některý jdou. Uvidíme, jak bude tahle, ale na tu se podíváme rozhodně až v příštím díle, v příštím videu. Pro dnešek je to všechno, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 a z prologu a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.